V tomto videu si projdeme jednu kategorii nastavení vašeho zařízení. Půjde o kategorii připojení. V horní části obrazovky vidíme lištu s jednotlivými kategoriemi. Vybraná kategorie je zvýrazněna světlejší barvou. Obrazovka je rozdělena na dvě části. Na levé straně vidíme menu s jednotlivými podkategoriemi. Pravá strana je vyhrazena pro možnosti, které s podkategorií souvisí. Na prvním místě vidíme kategorii Wi-Fi. Nyní je možnost připojení k internetu vypnutá. Kliknutím na tlačítku v tomto okýnku možnost připojení povolíme. Zelené tlačítko znamená, že funkce je zapnutá. K síti Wi-Fi, ať už doma nebo ve škole, se připojíme kliknutím na vybraný název sítě. U nás je to síť Interes. Pokud je síť zabezpečená, zadáme heslo a klikneme na tlačítko Připojit. Nyní jsme připojeni k síti Interes. Připojení a intenzitu signálu vidíme také v horní liště našeho zařízení. Několik ikon nalevo od zobrazení času. Pokud se delší dobu nepohybujeme v dosahu některé sítě Wi-Fi nebo nepotřebujeme být připojení, doporučujeme možnost připojení k Wi-Fi vypínat. Šetříme tak baterii svého zařízení. Na zařízení můžeme zapnout i Bluetooth. Tato funkce slouží převážně k přenosu dat mezi zařízeními, které se vyskytují blízko sebe. Například mezi vaším tabletem a chytrým telefonem. Další možnosti nastavení jsou pokročilé funkce, podrobně se jim věnujeme v našich doplňkových textových materiálech. To je od nás pro tuto kategorii nastavení vše. Těšíme se na vás v dalších videích.